Čusá, jsem Šipeninka, dneska jsem Šipeninku z Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování z našeho tycoonu. Factory tycoonu jsem teda vždycky jako chtěl říct, ale nicméně dneska tady máme další pokračování, ve kterém teda momentálně budeme tady pokračovat na tom plotu, kde momentálně jsme si tady minule postavili ten baráček. Tady máme náš dropper, který nám tam vydělává úplně krásně peníze a samozřejmě máme i klikra. A v podstatě dneska si teda na začátek rovnou koupíme tady tohle ten cash seller, který v podstatě by mě celkem dost zajímalo. Jo, je to prostě jak další dropper, ty kráso. Uvidíme, jak to bude dopadat, já jsem na to hodně zvědavý. Za 200 rovnou koupíme další a jo, hej, už máme tady prostě další dropper, ty kráso. Paráda, a dual dropper ještě koupíme, paráda, už to vydělává dál. Oh, počkej, už to vydělává takhle ještě z druhé strany. Vidíte, jak to prostě hází jako z té strany, prostě takhle. Bum. A bum, to je hodně dobrý. Nicméně lidi, dneska, jak to, že mám minus cash, WTF, to ani nevím, proč mám minus cash, to celkem nechápu, až jsem na něco ještě kliknul, no nevadí. Ok, tak necháme tomu teďko vydělávat peníze. Lidi, doufám, že se vám bavili klíby, protože ty krásou minulý díl mě bavil hrozně moc a dneska tady máme další pokračování tohohle tycoonu, těším se na to jak sviň, už jsem se na to těšil, no nicméně. Pokud se vám bavili kolíby, nezapomeňte hodit like, ještě bude klasicky, prostě 1000 lajků pro toto videjko a pokud prostě chcete další takovýhle tycoony, tak určitě hoďte like, 1000 lajků, prostě menší takovej deal s váma, ale chápeme se. Nicméně já jsem vám ale neřekl ještě na minulém videjku, jsem vám vlastně neřekl, že v podstatě tady máme dokonce i takovýhle jakože parkoury. Máme tady dokonce jako parkour, když dáme shift tu parkour. A že v podstatě, když jako by takhle tady vyhráme nějaký parkour, tak získáme v podstatě za to prachy, což je docela dost zajímavý. Takže čušte na to, když tady máme prostě ten easy parkour, takže když ho vyhráme, tak máme za to 40 peněz. Takže už jsem ho prohrál. Paráda. Blbě jsem se spavnul jednoduše. Můžeme to rovnou zkusit, vydáme se aspoň 40, že jo, klasika, aspoň nějaký ten. Já radši budu klikat, než až, abych tady prostě neustále skákal parkoury, kašlem na to. Ale teda ten hard, když jsme to tam teda momentáčko viděli, když tady máme teda ten hard, tak když ho vyhráme, tak dostaneme 15 000. Což je docela dost, když si to tak vezmeme, takže když budu potom chtít a zkusit se nervovat, tak když tak potom zkusím tenhle ten parkour. Ale ok, a za 12 000 si můžeme koupit Gold Spray Dropper, tak ho koupíme. Ok, co to? What? To je jakože spray těch goldů a vydělávám to nám daleko, daleko víc, to je hustý. Wow, tak to je ale mega hustý, to se mi hodně líbí, jak to prostě tam z toho takhle skáče neustále. Ok, teď koupíme upgrade level 1. Takže by se na to mělo teda teď jakoby trošičku rychleji vydělávat zase peníze, což je celkem super, ale já stále furt čekám na ten konvejer. Já jsem si myslel, že tady bude teda ten konvejer, ten posuvnej pás, který nám tady prostě se vám bude ukazovat, ale bohužel žádný tady teda nevidím. A jako celkem je dost štve, že jako třeba ani nevidíte jakoby ty dropry, jo, tak kdybyste třeba aspoň nějaký ukázali, nebo takhle, já teďko jim přemýšlel tím, jestli si náhodou neměl stáhnout nějaký resource pack, ale mám dojem, že spíš ne, že tam teda jako nebylo nic, takže doufám, že jako se neudělal nějaký fail, ale myslím si, že ne, protože tohle je prostě normální mapa, která je dělaná přes command bloky a ne žádný resource pack, nebo co takhle by tady nemělo být. Ale ok, hele, musím říct, že ty prachy jedou jak svin, čušte na to, už mám 2500, takže koupíme druhý upgrader. Wow, pozor, že to je teďko nether stone slab, ne, nether brick slab. Pardon, je to nether brick slab a za 2000 máme tady second seller. Ok. Tak to rovnou teda si koupíme, drigy, já se docela dost mi zajímá, jak to bude vypadat, to bude, k čemu to takhle sakra jako bude. Ale dobře, už mám ty 2000, tak to rovnou koupíme. Je to, oh, by conveyor, yes, je to tam lidi, máme teda možnost si koupit konečně conveyor, paráda. Takže tohle je v podstatě ten conveyor, teď my ho tady budeme v podstatě mít, takže hele, za 1000, yes, je tady conveyor, paráda, počkej. Jo, hej, no když my na tom stojíme, tak taky prostě nemá, tak tady potom popojíždíme. Nicméně, co tady teda máme, nový teda achievement, does this work? Docela zajímavý, nice, máme teda jako nový achievement a můžeme si koupit dropper za 1000, takže, oh, což teda dělají dropper, takže takhle lidi vypadají ty droppery a on se to posouvá po jednom, prostě po tom bloku, hej, to je hustý. Hej, tak to je dobrý, to je hodně dobrý, to se mi líbí. Konečně máme teda první dropper tady. Za 1500 si můžeme koupit druhý dropper, takže jdeme rovnou do toho. Šup. Máme teď druhý dropper, paráda.
Můžeme koupit ještě i třetí dropper, takže celkem taky super, ty grásové. Ej, mě jste tajku tak líbí, to je super. To je super jak svin, ty krása. Já jsem hodně zvědavý, jak to potom bude vypadat takové finále, prostě ten tycoon. Že fakt, jako máme tady fakt vydělávat tu ten milion, takže dost mě to hodně zajímá. Já ještě v rychlosti skočím tady nahoru, jestli se mi, ne, furt se mi tady nic neotevřel. Já furt jako očekávám, jestli se mi v tom baráku něco otevře nebo neotevře, protože mi to přijde divný, že bychom tam už jako nemohli nic takhle jako dávat, jo. Ale okej, hele, koupíme třetí dropper za 60 tisíc, až teprve teď můžu ten třetí dropper tady dát. A už teď, pozor, co budeme stavět. Volsy za tisícovku, ok, takže budeme stavět asi druhou budovu, předpokládám. A máme tady teda upgrader za 3000 a potom teda nějaký teda za tu tisícovku, ale tak teoreticky mohl bych nakoupit teďko jakoby ty volsy, jo, takže jakoby peněz na to mám docela dost, ale já bych si spíš koupil ten upgrader, ty kráso. Trošku se tady stakujou teďko ty itemy, ale já mám taky spíš dojem, že ono to jde sem a pak už to rovnou jakoby spadne do toho asi, jako mám takový blbej dojem. Ale okej, okay, vypadá to v pohodě, ale za 3000? Oh, to je upgrader takovýhle jo, že tam se tě hodíte takovýhle sklíčko jo. Takhle přes to sklíčko a vy prostě na to budete dostávat víc peněz, už mám 4000, ježišmada. Okej, počkej, můžeme teda koupit ještě nějaký upgrade, asi evidentně nemůžeme, předpokládám, vidím to tak. Okej, okay, koupíme teda tyhle za ty tisícovky, dobře, máme teda takhle postavení základy pro další barák. A tady za 4000 si můžeme koupit zase upgrade volsy, kde se mi podle mě teda zase upgradeuje celá budova a budeme mít v podstatě jakoby větší budovu. Že v podstatě budeme mít víc těch volsů a podobně, no uvidíme, hej. Ty 4000 budeme mít v podstatě během chviličky, protože ty prachy tam lítá jak svin. Jakože fakt jo, fakt to vypadá hodně dobře, už mám 4000, ty kráso. O, okej. Okay. Už jsem to tady krásně postavil, třeba teď vůbec jako nevím k čemu je tohleto, ale koupili jsme to. Je! Yeah! Dveře! Aha. OK, dobře, postavili jsme si dveře, tak máme dveře. Další patro, můžeme koupit ty, můžeme koupit, ne světla, ale skla. Chtěl jsem říct, že je světla, nevím proč, ale světla by byly taky docela zajímavé. Počkej, ale vlastně mám další achievement, že Windows XP. OK, to je docela zajímavý, Windows XP, prostě achievement, paráda. OK, ale teda koukám, že tady si teda ty skla nedali, což je celkem zajímavý. Já to celkem jako trošičku nechápu, proč se nám ty skla nedali. Jako aby jsme neviděli do baráku, nebo jak to jako mám brát, vůbec jako nevím. Nevím, nevím, nevím. OK, za 5000 teda můžeme koupit teda podlahu, tak ji teda koupíme. Jenom teda musíme si chviličku vidět, já přemýšlím na tím, jestli nemám možná klikat. Možná tady vždycky bych mohl potom, ale nechce se mi. Jsem líná svině. Až moc líná svině jsem. Takže hele, takže tohle jsme si koupili. Můžeme koupit teda světla, konečně můžeme teda světla koupit, ano. Bum, jsou tady světla, ano, spavnuli se tady krásně. A můžeme koupit tamhle za chviličku teda druhý patro za 5000. A tak teda už na to druhý patro, aby se teda neřeklo, tak já teda půjdu klikat, jo, aby jsme to teda těch 5000 měli vydělaných teda za chviličku. Protože, jo, 5000 už je docela dost. Minule jsme byli rádi, že jsme si vydělali třeba na 3000. Ani nevím, jestli jsme nevydělávali dneska až na 3000, ty krásu, ani nevím. No prostě byli jsme celkem dost rádi, když jsme si vydělali i tisícovku, takže jo, teďko jsem rád, že si vydělám 5000. Možná za chviličku budu rád, že si vydělám 10 000, ale uvidíme, hej. OK, hele, těch 5000 už máme, takže parád, fakt jako během chvilky jsme to nazbírali, což jsem celkem rád. Koupíme si teda druhý patro, bum, a máme nad sebou, paráda, za 1500 si můžeme koupit stairsy. Takže to koupíme rovnou rychle, koupíme si tady teda schody a bum, 1500, o, oh, takhle z druhé strany to je, jasný. O, oh, počkej, cože, je tady takhle ta knihovna, tak to je hustý. Takže tady prostě normálně můžeme takhle se tím procházet, koukneme teda nahoru. Co máme tady, bye, další salary a další konvejery tady budou, lidi, paráda, takže tak to je super. To je super, ale stejně mi furt chybí, že v tom baráčku si nemůžeme jako dál nic stavit, to je celkem takový špatný, celkem mi to chybí, že si tam nemůžeme ještě nic dát. Ale koupíme selera. Tady máme teda selera, ale jo, ono na těm jako nic tam jako nevydělává, což je celkem zajímavý, ty kráso, že jako tam se nic jako nevydělává, takže já budu muset asi udělat jako ještě asi chviličku jako klikat, aby jsme měli ty 3 táci, ale ty 3 táci fakt máme během minutky, jo. Během ani ne 30 sekund máme prostě 3000, takže já už tam rovnou jdu, protože během té chvilky, co tam než tam dojdu, tak dostaneme ty prachy, takže super. Takže jdeme tam rychle, bum bum bum, už jsem tady nahoře, ty kráso, a už jsem nahoře, mám 3500, ty kráso. OK, beru konvejer, ooo, další nový konvejer, a tenhle ten je daleko delší.
Další teda dropper je za 3000, ty kráso. Během těch chvilky, když jsem to koupil, už mám zase 1800. Ej, ty prachy tady fakt lítají jak sviň a mně se to strašně, strašně líbí. Tohle se mi přesně líbí, já třeba nestáším tycoony, ve kterých prostě vy musíte neustále strašně moc dlouho čekat, abyste vydělali si. Jako, to je strašně umorný, já jsem strašně rád, když prostě koupíte upgrade a během chviličky můžete koupit další, že to není nějaký zdlouhavý. Hele, takže koupíme teda ten dropper, máme tady teda další dropper, paráda. Co to bude teďko dropovat, bude to dropovat zase gold, nebo vypadá to, že spíš asi jo, že to má takhle ten gold na sobě, ale nevypadá to, že by to něco dropovalo, teda aspoň mě to teda přijde, že to teda nic nedropuje. Vidíte to? Nic to nedropuje, což je docela divný. To mě celkem jako štve, že to nic nedropuje. My potřebujeme dát jako 5 táců na to, aby jsme si teda jako koupili další ty krásy, takže já tady chviličku jenom poklikám, zase jdu zpátky, protože už to zase nepotřebuju to klikání. Já bože, okej, okay, jdeme zase nahoru, bum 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 a jo, furt já nevím, proč tady jako nic to jako není, to je docela divný, hele, bum, další. Jo, ale tenhle ten už spavnuje, tamten teda nespavnuje, tenhle je docela jako rozbitej, celkem jako nechápu, proč to jako nespavnuje, celkem jako naprd, hej. A tak, ok, no jako nemůžu s tím bohužel nic dělat, já se nevyznám v command blokách, takže bohužel nemůžu s tím nic dělat. Také mi to štve, a tak co se dá dělat. Hele, další je teda za 7000, to už je teda třetí dropper. Je možný, že třeba když si koupíme další ty dropy, takže se ten první třeba jako spraví. Jo, je to možný, jako třeba taky, občas se to taky stává, že prostě je to něco rozbitýho a vy musíte koupit něco, aby se to spravilo. Jako jo, je to třeba možný, jako nevím, je to možný, hej, ale dobré. Pokračujeme dál, jo, pokračujeme dál, budeme mít za chviličku 7 táců, takže já už tam rychle chvilku jdu. Rychle, dělej, když tam dojdeš, tak už ty kráso máš víc tisíc, boha, dělej. OK, máme 7 táců, koupíme další dropper, bude to dropovat, jo, taky dropuje, paráda. Je to dobře, že dropuje, ale ten první teda furt nic nedropuje, což mě teda osobně teda docela štve, abych se přiznal, co se dá dělat. Ale je docela zajímavé, že takhle můžete prostě nastavit, nebo nastavit, že můžete nakustomizovat prostě conveyor pass. To by mě třeba jako vůbec nikdy nenapadlo, že můžete něco takového nastavit. To je to fakt dobrý, fakt to se mi líbí jako vado. OK, ale dobrý, hele, já jdu se klikat. Teďko potřebujeme 10 000 na upgrade, jo, nebo na další dropper. Tam určitě potom bude nějaký upgrader, který bude třeba podle mě stát 15 000, protože podle mě teď už to se to bude házet po 5 tisícovkách. Přece jenom prostě bude po nás vyžadováno, aby jsme do toho investovali víc času, takže jo. Bude to určitě ještě chvilku víc trvat, to bude teďko si myslím. Ale tak já už mám během chviličky 7 000, jako. Já jsem strašně rád, že tady jako ty peníze tam lítají jako vado. A neříkejte, že vy ne. Aspoň tady nemusíte čekat jakou dobu, že jo? Dobrý, hele, 9000, máme skoro během chviličky 10 táců. Vypadá to dobře, 10 000 už máme, ty kráso, paráda. Teď jsem si lidi trošičku říkal, jestli náhodou tím klikáním jako vůbec jako něco přibývá, jakoby, ale jo, asi jo, furt jako přibývají nějaký coiny. Nevím, jako jestli to pro mě jako je výhodný, jsem si říkal, ale ok, dobré, hele, kupujeme teda za čtvrtý dropper a tam si můžeme koupit ještě ultra dropper za 25 000. Děláte si ze mě srandu, za 25 000. To je docela dost. To je na féra docela dost. Takže ok, no jdeme teda šetřit na 25 000, ale musím se přiznat, že ještě na ty peníze, musím říct, že docela dost teďko už máme, jako za chviličku mám 10 táců, což je celkem jako docela dost povzbuzující. Mně se to celkem líbí, že mám během chviličky 10 000 a no musíme teda bohužel ušetřit na 25 000, já jsem si myslel, že upgrader bude třeba tak za 15, ale není. Prostě tam máte, foukli nám tam prostě za 25 tisíc, hele víte co, já se na to vykašlu, já jdu prostě na ten parkour, já ten parkour za těch 15 tisíc prostě dám, lidi, na féra, já si věřím, jo, věřím si až tak, že jsem prostě hned na první skok prostě spadnul, jasně, ne, počkej, tady jsou teda 4 blokový skoky, děláš si ze mě, ne, no tak to na to kašlu, to radši jdu prostě momentálně sem, protože, párku radši nedávám, radši si prostě budu klikat. OK, 25 tisíc, pojď ke mně, ještě ne, ještě nemám 25 tisíc, dobře, až teď. Tak to je mega hustý. A on to dává dvojnásobek, on to vlastně dává 2 goldy, to je mega hustý. Na féra, to je mega hustý, že tady máte prostě takovouhle vězičku a takhle prostě vidíte, jak to z toho padá.
Ty krásně, mě se ten tycoon v Minecraftu tak líbí. Proč není víc map do Minecraftu prostě na ty tycoony, ty kráso? Proč něco takovýhleho není víckrát? Já bych to ocenil, já bych to točil jak svin, mě to strašně baví tyhle ty tycoony a prostě hej. Je to fakt strašná škoda, že toho víc není, ale pozor, upgrader je za 10 000, takže my jsme se předtím taky zmýlili, já jsem říkal, že bude další upgrader za 15 000 a on je za 10, on je za desítku, což je celkem dobrý, protože aspoň nemusíme teda šetřit tolik peněz, takže asi tak, ale já si myslím, že druhý upgrader bude buď za 15 nebo za 20, takže když tak si můžete tipnout, jo, ani nemusíte, jo. Typujte si ve svém svědomí. Další je za 20, já to říkal, že tam bude za 20. OK, hele, jinak by the way, tohle si teda na fera lidi vyfotím, tohle se mi celkem dost líbí, jak tam je tolik toho zlata, ty gráso, a prochází to teďko tím upgraderem, takže bychom teoreticky měli teďko dostávat více peněz zase, takže asi tak, ale já jdu teďko tady zase asi tady klikat, protože mu tady teda, co mi jinýho zbývá, že jo. Já jdu tady asi teďko klikat zase a nejde mi chvilku, 20 000 za chviličku vydělám. Dobrý, 25 000 mám a já potřebuji 20, tak OK, ale v pohodě, koupíme to. My máme upgrader tady a vypadá docela zajímavý, ty kráso, to je prostě takový ten klasický nether portál tam hozený, ty kráso, hodně dobrý. Takže to bychom takhle měli, teď to mám teda všechno koupený. A teď mi řekněte sakra, co mám teďko kupovat, protože já osobně teďko tady vůbec jako nevím, co mám teďko kupovat. Neříkejte, že mám konec, to mi neříkejte, to ne, prosím, já nechci ještě konec tohoto tycoonu. Tady teda nemůžeme kupovat vůbec nic. Tady taky nic. Počkej, hej. To mi fakt chcete říct, že to je konec. Ale to ne. To je divný, to mi neříkejte, že tohle je konec tohle tycoonu, když tady v podstatě máme tady šetřit na milion. Nebo je to milion? Jo, je. Dobře, takže já jsem Degeš, omlouvám se, je to na 100 000. Já jsem prostě nespočítal ty nuly, já jsem si myslel, že to je 1 milion, prostě na fera, jak jsem to viděl, takže to bude milion, ale čuš na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. 100 000. Takže my tady musíme teda šetřit 100 000, aby jsme si koupili zlatou fontánu. Což si myslím, že teoreticky bude celkem rychlý, protože čuš na to. Máme 42 000. Během malinký tý chviličky. Fakt během chviličky. A toto si já taky vyfotím, ty krásy, to se mi hodně líbí. Mně se to strašně líbí, teda ty konvejery z toho a prostě, no chápeme prostě. Takže mám 50 táců, fakt během chviličky máme 50 tisíc, na toho dostanu nějaký vyscreenu, ok, to se mi taky hodně líbí, nevadí. v podstatě, já teďko budu teda šetřit lidi, ušetříme si a tady ty achievementy třeba vůbec jako nevím jako jak, tady to třeba nefunguje. Milionér podle mě budu mít, když budu mít milion, ale to asi teďko dávat nebudu. A hardcore parku to nikdy životě nedám. Raining Gold to už bych teoreticky měl mít, ale furt jako... Nevím, možná Raining Gold budu mít, když budu mít tu fontánu zlatou. Je to možný. Ale v podstatě já musím teda ušetřit 100 000, abych koupil zlatou fontánu. A což si myslím, že bude asi finále tohohle tycoonu. Je to teda fakt velká škoda. Očekával jsem, že tady toho bude víc. Ale tak jako co máme čekat, jo. V podstatě je to takovej user-friendly tycoon, jenom škoda, že toho tady prostě není víc, no nevadí. Tak jo, lidi, už mám dokonce 138 000, já jsem tady koukal něco na Instagramu v rychlosti, ale no way, 140 táců, dobře, koupujeme teda zlatou fontánu, wuuu, ok, tak to co? Achievement Raining Gold, aha. Takže tohle je zlatá lidi fontána, která je v podstatě finální dropper, který nám dává úplně miliony peněz. Wow. Tak tohle jsem třeba nečekal, ale máme během chviličky máme 100 000. Tady třeba nechápu, jako co ty partikly sakra dělají, ale ok, koukneme se rychlosti nahoru. Jestli náhodou se mi tady něco náhodou ještě nevodemknulo a vypadá to, že se mi tady vůbec nic nevodemknulo, což je celkem škoda. Tady se mi něco nevodemknulo, ne, nevodemknulo se mi tady vůbec nic. Takže lidi, tohle je v podstatě jakoby všechno z tohle tycoonu. Protože už jsme ho celý dodělali. Dodělali jsme ho celý, musím říct, že se mi hodně líbil. Je to hodně zajímavý, propracovaný, jako by jen pomocí command bloku. Je to hodně super, jim škoda, že to není víc. Ale nevadí, my se uvidíme někdy příště u nějakého dalšího zase podobného tycoonu nebo něčeho jiného, nějakého simulátoru. Máme tenhle teďko docela dost, takže asi tak a uvidíme se někdy příště. Mějte se, čus.